toho třeba něco. Jo, ještě já tak. No, Raz. Přesně, takhle se to dělá. Do vody. Tady ještě. Tak jak se těšíte? Maru, jak se těšíš? Nádherně. Maruška, když svý začnu natáčet, tak dá oči sloup a pak řekne, no jo, nádherně a odejde. Nazdar. Ondro, těšíš se? No, těším se. Těšíš se. Je to dobré. Jak se těšíte? Pověřte. Moc. Všechno je připravený. Jsme připravení rum. Dobře. Tak jak tam to plave? Na plavbu. Tak. Na plavbu. Hele, láhev bude neustále v záběru. Láhev je neustále v záběru, už byli všichni. To je Coca-Cola. Coca-Cola mám. Tak. Ano. Jenom na jazyček. Na jazyček. Počkej, já to Zkusila známu. Je to dobrý. Tak. Děkuji. Ondra. Na jazyček. Na sílu, jo? Na sílu. Tak, určitě. Super, a já to uzavřu. Děkujeme v humusu. Tady je ten humus. A už jede. Koukej, Peťa řídí, hele. Jedeme dál? Jedeme dál. Jedeme. Závisí se ostatní. Já ještě jednou hrábnu, rovnám loď a jedu. Hlavy dolů. Tak, já ten... Kdo nám to tady plove? Ryba! Já jsem ryby. Tady máme díru. To je vůbec. Ale fakt, že jo. No. Mává. Tak, dobrý. Jste neortodoxní šiti. A připravený? Bomba! Super! Pacha! Tak jeďte, já vám chtěl natočit, jak odjíždíte. Tak ahoj teda. Peťo, vypadni z lodi. Jen tak cvičně. Vypadla. A teď mi vypadla kšiltovka. Táťo, co jsi na To to? byla demonstrace, krásná. To bylo demonstrativní vypadnutí. To bylo až trapně nahrané. Ne, teď tam zkus vylízt a vyklopě. Já se ti vůbec nedivím. No, tak to budeš, Peťo, to budeš na YouTube slavná. Tak si to tam nedáš. Jo, ale to nějak dopadne, schválně jak to dopadne. No, a ono to nějak nebála se. Koukej. Strom. Káťa.
líznete ho. Hele, každý, kdo tady jel, tak ten kmen lízne. To je prostě... To tak funguje, určitě. Ne, ty se fotíš. To je pravda. Jdem, ahoj. Čau. Jak se ti jede, Vašíku, jak se ti jede? Jede se ti dobře? No tak super. Uspěla. Já to můžu taky A to Já jsem sám. Hodná holka. A ty no. Jde blondýna, to je blondýna. A koza. dál. Tady jedeme, tady jedeme. A tam už jsme přijeli. A s těma lidma jedeme. A to je Káťa. Káťa zvedá mítek. Vyzvednou jedné. To teda umí. Vyzvednou, jo. A Ondra, ten umí pochválit, jak Káťa umí zvednout větev. Pěkně. Přemýšlím. Mě nebolej, nemám kůži. Takže teď už ho můžu zase uklidit. Jdeme na pivo. Káťo, konec. Konečno. Nádhera, to je čas. Tam je super. Konec zas. Konec. Řekni konec, Vašku. Řekni konec. Ale ne předtím, tak je budu host. Je to spolu. Jak by se to nastavil jako na několikát. Cestě.